vítám vás u dnešního videa a dnešní video je další s Aničkou a dneska to je, že Anička jde poprvé do školy. Takže doufám, že si video užijete a dávejte like a odběr. Teď je zrovna večer a Anička bude za chvilinku si lehnout a zítra už jí čeká škola. Akorát, že oni mi napsali, že mám jít takhle večer pozdě na schůzku a mám jí tam jít přihlásit. Tak tam musím jet. Sakra, pojedem, ale takhle pozdě se mi fakt nikam jet nechce, sakra. Ach jo. Já už vidím školu, tak zaparkuju. A jdem. Ach jo, takhle pozdě fakt se mi nechce. Kam mám jít? Brookhaven School. No, ale kam mám jít? Hele, tady je nějaká office, tam asi. Dobrý den, co si přejete? Co byste potřebovala? Potřebovala bych přihlásit moji dcerku Aničku sem do školy. Šlo by to? Bylo by to možné? Ona vlastně bude teď do první třídy a potřebovala bych ji někam dát na školu. Klidně může nastoupit, já vám dám papír a vy ho vyplníte, dobře? Určitě. Vzala jsem nějaký papír, tak ho jdu vyplnit. Po dlouhé době, co jsem vyplnila papír, dala jsem to ředitelovi, řekla jsem to Aničce, tak už jedu domů. Jsem fakt utahaná, hrozně utahaná. Ting. Aničko, haló. Ahoj Ani. Hele, vzala tě na tu školu. Těšíš se? Jo. Pecka, zítra jdeš? No, jdi si lehnout, jsi ospala. Pa. Si lehnout. A uvidíme se zítra ráno ve škole s Aničkou. Zatím už je ráno a jdeme s Aničkou do školy. Už je vzhůru, převlíkla se, vyčistila si zuby a můžeme jít. Veď Aničko? Ano, můžeš si sebrat vzít opičku. No nemůžeš ani. Na první den, prosím. Dobře, první den, ale výjimečně. Pojdeme, Ani. Na svačinku. Penízky na svačinku. Chceš penízky na svačinku? Dobře, dám ti. Ale ty jdeš přece po obědě, to nepotřebuješ svačinku, ne? Aha. Tak pá, Ani. Pa. Děti. Koukám, že jsi tu sama, ale víš, že tady plišáci nemají být ve třídě? Já jsem tady poprvé. No to já vím, ale to stejně nejde. Nechci jít pryč. No dobře, ale je to výjimečně. Takže dneska si napíšeme test. Dáme si druhý matematiku. Kolik je 10 plus 10? Můžete to napsat na tabuli? No já nevím, jak se píše to. Prostě 10 a 10. Já vím. No, půjde. Jo. Na to. Super, šikulka. Je to tak? Tak matika ji teda moc dlouho nevydržela, takže jdeme ještě na art, ten si myslím, že by jí mohl trošku bavit. Doufám, že namaluješ něco hezkýho aspoň. Kreslení nebaví, tak ani Vidíš? maminka za chvílku přijde, tak už jdi čekat, jo? Au. Ale Jo, počkej, maminka přijde za chvíli. můžu si dát nějaký oblíčko zadarmo. Jo, tady si vem něco vanč. Alergii na banány. No, vem si něco prostě a pak čekej na maminku, ona už přijde za chvíli pro tebe. My vám děkujeme, že jste koukali na video s Aničkou a jestli tady dáte třeba 555 lajků, tak natočíme další part s Aničkou a její školou.